Vítám vás u sledování 45. vysílání Brušperské televize v roce 2018, které můžete sledovat od soboty 3. listopadu ve vysílání regionální televize LTV+. Ve čtvrtek 1. listopadu proběhlo v sále Národního domu ustavující zasedání zastupitelstva města Brušperk, na kterém byl zvolen starosta, místostarosta a 3 členové rady města. Dále byl zřízen finanční a kontrolní výbor zastupitelstva města. Budeme hlasovat o usnesení, jehož návrh zní. Zastupitelstvo města schvaluje program ustavujícího zasedání zastupitelstva města Brušperk. Kdo souhlasí s navrženým usnesením? 15. Děkuji. Tím je pořad jednání ustavujícího zasedání zastupitelstva města schválen a ustavující zasedání se jim bude řídit. Pokračujeme dále bodem programu číslo 3, a to je určení ověřovatelů zápisu o průběhu ustavujícího zasedání zastupitelstva města. Z našeho jednání je pořizován zápis, který podepisuje starosta nebo místostarosta a určení ověřovatele. Připomínám, že zápis je nutno pořídit do 10 dnů. Pro ověření zápisu navrhuji paní Ivetu Daňkovou a pana bakaláře Ivo Dlouhého. Jsou to první dva z abecedního seznamu členů zastupitelstva města, každý z jiné volební strany. Prosím, aby se oba vyjádřili k návrhu na jejich zvolení ověřovateli. Souhlasím. Děkuji. Má někdo dotaz nebo připomínky k předloženému návrhu? Pokud tomu tak není, tak přikládám zastupitelstvu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje volební řád ustavujícího zasedání zastupitelstva města Brušperk pro volební období 2018 až 2022 pro tajné hlasování. Kdo je pro, aby se volby řídily předloženým volebním řádem? 15. Děkuji. Volební řád pro tajné hlasování byl schválen. Byli navrženi tito členové volební komise. Pan Dušan Kondička, pan doktor Miloš Vontroba a pan inženýr Svatopluk Slovák. Jsou dotazy nebo připomínky k navrženému složení této komise? Pokud nejsou, budete hlasovat po usnesení. Zastupitelstvo města volí 3 členů volební komisi ustavujícího zasedání zastupitelstva města pro volbu starosty, místostarosty a další členů rady ve složení. Dušan Kondička, doktor Miloš Vontroba a inženýr Svatopluk Slovák. Kdo je pro? 8. bodem ustavujícího zasedání zastupitelstva města je určení funkcí, pro které budou členové zastupitelstva ve volebním období 2018 až 2022 uvolněni. Dámy a pánové, v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmeno K zákona o obcích určuje zastupitelstvo města funkce, pro které budou členové zastupitelstva města uvolněni. Navrhuji, aby stejně jako v minulých volebních obdobích byly takovými funkcemi pro dostávající volební období funkce starosty a funkce místostarosty. Má někdo z vás jiný návrh? Není tomu tak? Tak navrhuji, abychom hlasovali o následujícím usnesení. Zastupitelstvo města určuje funkci starosty a funkci místostarosty, pro které budou členové zastupitelstva dlouhodobě uvolnění ve volebním období 2018 až 2022. Kdo je pro toto usnesení? 15. Děkuji. A nyní přistoupíme k hlavnímu bodu dnešního jednání, a to je bod číslo 9, volba starosty města. Žádám volební komisi, aby zaujala místo u volebního prostoru, a předsedu volební komise, aby připravil materiály k prvnímu kolu volby starosty. Souladu se schváleným volebním řádem článek 3 vás žádám o předkládání návrhu na kandidáty na funkci starosty města. Prosím. Děkuji na funkci starosty města pana inženýra Petra Vrbíše. Děkuji. Prosím, je další návrh? Prosím. Já
Takže tedy starosti, na funkci starosti města mají jeden kluček rád. Uzavírám tuto část a konstatuji, že na funkci starosty města byli navrženi tito kandidáti. Pořadí, jakém byli navrženi. Inženýr Petr Měkýš a inženýrka Lucie Krátka. Prosím volební komisi o rozdání hlasovacích lístků volby starosty sadu číslo 1, to už proběhlo. Všem členům zastupitelstva připomínám ze zásad volebního řádu, že svůj hlas dávají tomu kandidátu, u jehož jména na hlasovacím lístku uděláte kroužek kolem pořadového čísla. Je samozřejmé, že kroužek kolem pořadového čísla může být jen u jednoho kandidáta. Rozdáno celkem 15 hlasovacích lístků, odevzdáno, všechny byly platné. Výsledky jsou takové. Pan inženýr Petr Měkýš získal 8 hlasů a byl zvolen starostou města. Paní inženýrka Lucie Krátka získala 7 hlasů. Takže já děkuji všem zastupitelům, kteří mi ve volbě dali svůj hlas. Děkuji občanům, kteří přišli k volbám a volili naše sdružení a také děkuji své rodině, která mě v tomto rozhodnutí jít do voleb a pracovat pro naše město podporuje. Vážení zastupitelé, přistoupíme tedy k volbě místostarosty, kdy podle článku 4 volebního řádu vás žádám o předložení návrhu na kandidáty místostarosty. Prosím. Já navrhuji pana inženýra Tomáše Vojtka. Já bych navrhl na tento post pana inženýra Jiřího Blověho. To nějaké další návrhy? Ano. Já navrhuji pana magistra Radka Otuzy. Ptám se kandidáta pana magistra Radka Otuzy, zda souhlasí s touto kandidaturou? Ne, nesouhlasím. Děkuji. Jsou nějaké další návrhy? Žádám nyní předsedu volební komise, aby řídil volbu místostarosty a před touto volbou zkontroloval, zda je urna prázdná. Takže bylo rozdáno 15 hlasovacích lístků, odevzdáno 15 hlasovacích lístků, 13 bylo platných a 2 byly neplatné. Počet platných hlasů. Inženýr Dlouhý 4, inženýr Vojtek 9, byl zvolen místostarostou města. Vážení zastupitelé, nyní přistoupíme k volbě dalších členů Rady města, kdy v souladu s paragrafem 99 zákona o obcích má mít Rada města celkem 5 členů, a protože starosta a místostarosta jsou ze zákona členy rady, budeme proto nyní volit zbývající 3 členy. Prosím tedy o návrhy na kandidáty na místa dalších 3 členů Rady města. Já navrhuji podle výsledků voleb a podle počtu získaných mandátů do funkcí radních pana Radka Otrusinu, pana Antonína Koblíšku a pana Ivo Dlouhého. Děkuji. Ptám se navrženého kandidáta, inženýra Radka Otrusiny, zda se svou kandidaturou souhlasí. Nesouhlasím. Děkuji. Ptám se dalšího kandidáta, pana inženýra architekta Antonína Koblíšku, zda se svou kandidaturou souhlasí. Souhlasím. Děkuji. A ptám se
posledního navrženého kandidáta, pana bakaláře Iva Dlouhého, zda se svou kandidaturu souhlasí? Ano, souhlasím. Děkuji. Jsou ještě nějaké další návrhy? Já navrhnu ještě doktora Glivického. Tak, dám se pana doktora Tadáši Glivického, zda se svou kandidaturu souhlasí, souhlasím. Děkuji. Jsou ještě nějaké návrhy? Já navrhuji ještě pana Svatopluka Slováka. Dám se navrženého kandidáta, pana inženýra Svatopluka Slováka, zda se svou kandidaturou souhlasí. S kandidaturou nesouhlasím. Prosím. Navrhuji pana Jiřího Dlouhého. Děkuji. Tam se navrženého kandidáta, pana inženýra Jiřího Dlouhého, zda se svou kandidaturou souhlasí. Nesouhlasím. Děkuji. Jsou ještě nějaké návrhy? Navrhuji pana Miloše Vontrobu. Nesouhlasím. Navrhuji paní Ivetu Dankovou. Děkuji, ptám se navržené kandidátky. Já opravdu nesouhlasím. Děkuji. Ještě navrhuji paní Lucii Krátkou. Děkuji, ptám se navržené kandidátky, zda se svou kandidaturou souhlasí. Děkuji, nesouhlasím. Takže další návrhy už. Ještě navrhuji pana Jana Lanču. Dobře, ptám se navrženého kandidáta, pana inženýra Jana Lanči, zda se svou kandidaturou souhlasí. Souhlasím. Konstatuji, že na další tři členy Rady města jsou navrženi tyto členové zastupitelstva města. Pan inženýr architekt Antonín Dobliška, pan bakalář Ivo Dlouhý, pan inženýr Jan Lanča. Takže, pane starosto, až si můžu vyhlásit výsledky, tak bylo rozdáno 15 hlasovacích lístků, odevzdáno 15, platných bylo pouze 11. Když se objevovaly i hlasy pro Tadeáše Glivického, který se svou kandidaturou nesouhlasil. A výsledky jsou následující. Pan Dlouhý Ivo, 10 platných hlasů, byl zvolen členem Rady města. Souhlasil. On se svou kandidaturou souhlasil. Souhlasil. Pokud bude volba ohlašena jako platná, tak byl zvolen členem Rady města. Pan Koblíška Antonín, 10 platných hlasů, a který byl zvolen členem Rady města. V současnosti byli zvoleni dva členové Rady města, pan inženýr architekt Antonín Koblíška a pan bakalář Ivo Dlouhý. Budeme muset volit ještě jednoho člena Rady. Jeden je navržen, pan inženýr Jan Lanča. Já navrhuji pana inženýra Jiřího Dlouhého. Budeme hlasovat, poprosím volební komisi, aby rozdala hlasovací lístky volbě posledního člena Rady. 15 hlasovacích lístků, odevzdáno 15 hlasovacích lístků, 5 bylo neplatných, 10 bylo platných, pan inženýr Lanča dostal 10 hlasů a byl zvolen posledním členem Rady města. Ještě jednou konstatuji, že dalšími členy Rady města byli zvoleni pan inženýr architekt Antonín Kovliška, pan Vláško Dlouhý a pan inženýr Jan Lanča. Dovolte mi zrekapitulovat naše ustavující zasedání, protože jsme se dostali k bodu číslo 14 a tím je závěr. Zasedání ustavující mělo věcný, klidný a důstojný průběh, za což je nutno poděkovat jak vám, tak členům zastupitelstva města i hostům a občanům, kteří byli na zasedání přítomní. Děkuji vám tímto za účast a zvu vás teda na druhé zasedání zastupitelstva města. Vážení diváci, naše 45. týdenní vysílání Brušperské televize končí. Děkuji vám za pozornost a příští týden na shledanou.